Čas. No to je pri jebačke, alebo pri hre, alebo vo fitku, takže buď, dúfam, že nerobí niečo z toho. Čo sem ten kokotko chce? Čo sa ten kokotko? Vy to, Skaleta. Jo, a co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Prosím? Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodla říct. To mi nehovor. Že Naka... Tak to ma vybavila Naka? Kurva, lístky vyjebané? Henry mi sehnal právníka přes svýho šéfa Clementeho. Byl jsem ve sračkách, ale aspoň něco. Mohlo to být sakra horší, kdyby federálové věděli o mých dalších šeftech. Ještě závažnějším s ohledem na fakt, že jste rozkrádal národní zdroje v době, kdy je naše země potřebuje nejvíce. Závažnost tohoto činu vy jste měl zrovna vy. Právník nebyl špatný, ale z tohohle mě nedokázal vytáhnout ani on. Od prvního dne to bylo ztracený. Kurva. O 3 měsíce později vyhlásili rozsudek. Vittorio Antonio Scaletto. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Čo prosím? Kolko? Za skurvené lístky? Na naftu či na benzín? Peťo, čau. Tík za, že mám pekné lasočky. To čo? 10? Ježišmarja. Čo mám spraviť? Ja budem uchodiť z basy? Baby! Jo, Federální basa, zloději, vrazi, zneužívači dětí, všichni tady byli. Ti nejhorší z nejhorších. Fajn, zařejte se, pánové. Pojďte za mnou v jedný řadě a žádný blbosti, jinak uvidíte. Super. To jsem nečekal, že ma zatknu. To je bička. Čo to máš, pokazujte? Aha, Číňanci normálne, Japonci. No do píče. Super. To je jeba. Oh, i lava. Tak toto nie je ľavé. Tak jdem, kreteni! Chceš mít problém, skurvy synu? Je. Yeah. Promiň. Copak, neumíš anglicky? No, já tě naučím. Poriti? Poriti? Tobě se to snad líbí, uchyle? Teď se zvedni a padej zpátky do řady. Maťo, Makej. Za dve. Hej, frajere, nenutně to opakovat. Zpátky do řady. To je kokot. Ježíš, mi je zle. Že já nic nerobím. To já mám robiť? Niečo? Pohyb! On sa o mňa postará, ten kokot. On sa asi o mňa postará. Boha. Letali ty po... Hneď, sekundu, hneď to prečítam. Tady zastav. Otoč sa doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuju se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Ježiš. Jste uvnitř? Protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. To je kokot. Nepleťte to je vězení. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete secakralitovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali. A my vás pořádně zrehabilitujeme. To si pište. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umejt. A teď do řady za mnou! To jsem vůbec nevěděl, že v Mafii 2 budem někde v nějaké basi skurvené. V salonu, dámy, budou z vás všech úžasný krásky. Hej, já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Z
Zavři hubu, plešoune! To je jeba. To je jeba. Fajn, tak do toho! Hej, ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne! Boha, poslouchej, bachaři, a jdi dál chodbou. Ha! Ah! Hele, Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekneme, vrazíme tě do díry. To je bomba. Za mnou! To je bomba. Tady by se mohl ujíst. To je tu v píči. Bez zbraně. Že ani to si odrobil měl vidět. Cítím tě nový. Vítej doma! Padej dovnitř! Co ti jebe, mě by jeblo. Měl ti to představit? Zásnou! A držte hupy, debilové! Jestli víte, co je pro vás dobrý. Měl ti se vžít do této situace, čet? Použij postel. Ve své celé. Víte sa vžiť do tejto situácie? Ja celkom, hej. Letali ty piča huba riť, ak máš všetky tieto tri veci, napíš Kevčovi, ten ťa rád obdarí. Obdarí. Kevče, čo to také len pitle, mitle sa tu na teba kujú? Šlapačka dík za dve, dajte subchat, lebo spoilujú príbeh. Ja to nečítam, ja to aj tak nečítam, pohodička, nie, nie žiadny subchat. Nič, nič, ja to nečítam teraz, pohoda. Tam patríš, ty kokotko? Vôbec. Pozri, čo mám na hlave. Čo by spravili s tým három? To čo, idem plakať? Však si lahni. Skús zaspať. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Ty potkám? Vypadalo to pěkně na hovno a smrdilo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. A? To je pravda. Odsídli později. Kochodu som tam 3 dní, mě je zle. Po 3 dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. Povedte mi, proč jedna ukážka hučí jako prijebana a druhá ukážka je úplně potichučku, já jsem z toho v piči. V base se nedá přežít na vlastní pěst. To je kokot. To je kokot ta hra. Kontaktuj Lea. Všichni půjdou na samotku a budou jim hrozit další disciplinární tresty. Nevím si ani představit, který je Leo. Mluvit. Hledám Lea Galandeho. Táhni do hajzlu. Super, dík. Hele, potřebuji si promluvit s Leem Galantem, nemohl bys mi ho ukázat? Táhni kurva do prdele, bělouši. Dobré, od černoha zase zjistím, to je fakt. Řek Stonovi, ať si omrdá prdel obuškem a pak se zkusil rvát s bachařema. No, oblohu rozhodně má, když už nerozum. A má o pár koleček míň. Tuto chala něčo, boxeristi. Hledám Lea Galande. Vypadni, než se naseru. Čekaj, ještě raz ho zkusím, nie? Prezolí. Boha, co to bude ťažovače, nehovorte mi, dobre? Neraďte mi. Tento chal to neporadí. Hledám Lea Galande. Hej, vypadni do kuchyně. Začíná vám všichni. Tento čo? No hele, hledám Lea Galande, jo. Nevíš, kde bych ho našel? Táhni do hajzlu! To čo je? To všetci budou tak do arogantní a zihnusný? To máš takovou chlupatu hru, či do této vladu? Hele, potřebuji si promluvit s Leem Galantem, nemohl bys mi ho ukázat. Zmizni! Hledám Lea Galandeho. A jo, starý děda, furt hraje šachy. Aha. Aha. 1870 skurvy. Šachista, super. Prostě toto asi nie je šach, že čet? Toto nehrajú čet? Co to nehrajú asi šach? Ty ruce tě už musej bolet. Starý děda furt hraje šachy. Dobre, no. Co to bude on? Co tento môže robiť? Už sa ho nemôže odpýtať, skurva. Aha, tu je šachista. Já tě znám. Ty seš ten skurvený Talian, co byl s Barbarou v klenotnictví. Ježiš. K týhle pekelní díře se půli tobě. Skončil jsi za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Víte, chlapi, máma měla pravdu. Bůh fakt existuje. Takže tu bude i mačka jisto jako kot. Taliánská svině, abych se ti mohl.
pořádně odvděčit. Jasno, že jebačka hvěď. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? To je Leo. No nic, musím ho vybavit. Nakopej mu prdelou, míle! Musím ho vybavit. Tak mozek z lepky! Jaký agresivní kotel. Tak pojď ty přerostlej demente. Ty přerostlej demente! Co ti jebe, ta hra má najlepší hláška. Jde to piče už. Odešli. Sudej ho! Au! Au! Tohle bude snažší, než jsem rval brambory tvý mámě do prdele. Zabij ho! Natrhni mu prdel, omele! Mali hubený buzeranty jako seš ty, žeru k snídani, jo! Zabij ho! Žereš buzeranty k snídani? Nakopej mu prdel! Žereš buzeranty k snídani? Nie! Boha, krysa! Nič, musím dať prednú, zadnú a potom sa musíme kričet. Nakopej tomu Talianovi prdel! Predná, zadná, háčik zo spodu, zvedáčik a musíme takto byť. Daj zás, predná, zadná, zvedáčik. Tak toho budeme pokuskávať. Zás, predná, zadná, bank. To je háčik. Zabij ho! Natrhni mu prdel, O'Neale! Zabij ho, O'Neale! Teraz mu prijebem, dobrú. Okay. Nakopej mu prdel, O'Neale! Okay. Že máčkni mu mozek z lepky! A skurvene z Vasilko... Au! Vasilko vydrž, nie? Ustup! Zas mi prijebal. Slyšíš mne? Od sebe! Vypadnete! Pokrbáš mi prijebal. Budete mít čas přemýšlet, co jste to provedli. Do díry, to je jeba. To je jeba. Zásnout! Najlepší čas Mafie 12, vzpomínka jako kot, fakt. O'Neal mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. O dva dny později, do píče, už jsem tam tak dlouho, jsem tam 5 dní. Jak dlouho tam plánujete držet? Dety, to trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Takže já tam budem bitkár, hej? Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. To je Leo. Jmenuji se Leo Galante. Prý jsi se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prej byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neala. Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Idem, idem. Vyzerá jak z Prison Break, keď má vlasy. Prison Break. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Že? Keby nemá vlasy. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Nealovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Scofield, ano, Scofield. Takovýhle navíc se nemůžu říct ne. Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi, tak tu show rozjedeme. Takže jdem sparovat s kokotom, hej, bez rukavic, ale tak. Takže mám prýbat dalšího? Dneska super. Budeme pracovat na protiútocích. Chci, abys Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. Boha, mě je zle. Mám mu prýbat? Na něj! Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! Takže nič. Já vím, že mezerníkem se uhýbám. Pepe, nezapomeň na práci nohou! Takže tak to hovoríš. Ty kokot, počúvaj, ho nemôžem udrieť. Dobrá obrana môže znamenat víťaz. Chápe, kde ja klikám? Úder, ktorý schytáte, môže být váš poslední. Poč. Dobre. Ja to tak robím. Držím medzerník. Aha, uhnem sa. Je kokot? Je dobrý. Okay. No podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. Takže zas, to je super.
To je super. No hned mu prýjevem. Pěkně, pěkně. Ještě dvakrát. Ještě jednou. Dobrý to. To muselo bolet. To muselo. A stačí? Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi. To by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. To je všetko? Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito? Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten Buzeran Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fušek a... Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny být. To jsou kurvy. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luka co vysvětlovat. Komu? Takže máš chtěli ojebať o Peťku. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jindy. O Peťku máš chtěli porobit. Seznám se s ostatními, nebo odejdi z celotvičí. A jak mám píši, tak se nezaujímají. Dalších 20. Mě nezaujímají. Tento ma zaujíma. Winston nabízí kurz 2:1 proti Pepému. Kdyby Pepe nebyl kámoš, vzal bych to. O'Neill je skurvená bestie. Je tak dál. Jsme pokecali dost. Já jsem Vito. Jak se vede? Dávej bacha, kam jdeš, Kvajzo? Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Vů. Uha, to čo je, jaký on? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Lísin, takhle to v téhle zemi funguje. Lísin. A chce Vů odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? No, Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Vů, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung fu. Ježíš, kung fu. Takže jdem zebřík. Žlutáci jsou rychlí, malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak, co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Jak mám Jackie Chana prijebat, čet? Jak mám prijebat Jackie Chana? Vstup do ringu. Štěstí, až toho Číňana sežere k snídaní. Takže Jackie Chan, no pojď. No, přitáhni sa, klobuk dám do piče. No, pome. Ideš do piče, to čo robí? Koko, jaký si rýchly ty. Zmlaď ho, rýchle ho zmlaď. Tak kopni do něj, kopni ho do hlavy, takhle, dej mu. Čo? Ajaj, měl víc cvičit. Cože? Zabij ho, pěstí do zubu, kolenem do boku, levačkou do krku, umlaď ho k smrti, bij ho, bij ho. Ty koko, dobrý jsi. To bylo dobré, má boj. Co to vykne? Jeho mistr se bude zlobit. Proč ho nechopem, kurva? Musím se aj kopať. Aha, dobré, trafil ma, čet. Ten styl se musím naučit. 8-1 pre mňa, ale aj tak. 9. Bouchni ho, bouchni! Pohoda? Do zubu ho bij! Vstávaj. Dobré. Dobre, jep. Čo je, kokotko? Hej, co to děláš? Prohrát s bielochem na česu. To mu asi stačí, nie? Pojď, bijem ho. Do hlavy, je! OK. Neviem, ako... To by se nestalo, kdyby použil strategie. Čakal som viac, Viking, poznáš? Kontrolovanie si po sebe, si na... Čo? Viking klasy nebolo mne, že? Tak, no to, Skeleto, jdeš pozdě do práce. Jaké práce? Nasleduj bachaře. Víte. Idem sa byť? Či čo idem robiť? Jaké práce, kurva? Styl tigra, hej, styl tigra, rozjebal som ho jak kokot. Styl tigra, chlapci. Lietáko, motiv, bodáko, včela. Čo ti jebe? Išiel do piče. Hele, tady Vito má den volna, díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Však idem. Klud.
Kľud. Budeme ešte trénovať? Tak trochu. Uvidíš. Keď viem, ako to celé skončí, je mi zas na piču. Jak to skončí? Nehovor, nič, ticho, ticho. Kľud. Ja vôbec neviem, jak to skončí. Tak ticho. Boys. Dobré ráno, chlapče. Dobrý, pane Galante. Ahoj. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od Černej hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem. Takže chci, abys to vzal za ně. No, jasná, bude to pro tebe dobrý trénink. Já vybavím. Pojď. To nič, já vybavím. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat. Silné hovado. Tak se přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Heleme se, skoro je mi toho bílýho hubňoura líto. Hej. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste připravený prohrát i spodáry. Co je, stará bába by mi naprášila víc. 1-0 sami zdaně. Skús ještě. Hele, ať prohraje nebo ještě vyhraje, v životě se ten vůl nikdy tak nenadřel. 2-0 sami zdaně. Hej. Ten Italián tady chcípne. 4-0, kokos. Spí při práci, jak to vždycky. Jebe ti. Hej, vy to, ukažte mi mizerům. Teď, Vito, chytni ho a doraž ho. Teď máš šanci, chlapče. Má stejnou šanci vyhrát, jakože někdy budeme mít bráchu v bílém. To bylo pohodičky. Dávám subchat, nedávaj subchat, vůbec, práce. Nedávaj subchat. Tady je tvůj podíl, Vito. Hej, bachažde! Bachažde, pohoda, že jde. Co tady sakra děláte? Vy si tady snad hodíte navzájem péra! Pojď sem, skale, to máš návštěvu. Zajde za bachažde, má návštěvu, okej. Okay. Hej, kde to vás dneska, Leto? Pohoda, klud. Že Maťo versus Lucia, som ho vybavil. Hej, Franky. Sestra prišla. Jak sa máš? Ja dobře. Opravdu dobře. Boha, aká je zlatá sestrička, že? A co inak novýho? Nemáš ráno číslo, že? No, musím ti nieco říct. Čo? Si tehotná. Budu sa vdávať, Vito. Ježiš! Madonna mia, tak to je skvělý. Čepe, jepe. Sice mne mohol nejdřív požádať o tvou ruku, ale sem fakt rád. Vito, si ve vězení. Podívej sa na sebe. Jak si tohle mohl dopustit? Vdávat se už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Co? Máma. A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Franky, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze. A sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek, ten si nech jako svatební dár. Vito. Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat. Konec. Vypadá to, že už budu muset jít. Konec. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. Na. Tak jdem, Skeleto! Ty hajzly se sami neumejou! Čo, idem robiť? Hajzly umývať? To ti jeblo, nie? To ti ako jeblo? To ja nedem hajzly umývať! Čo povedal? Nie, budem hajzly umývať, že nie, čet? Že Brazzers, ty si koko... Čo ako? Nie. Osmičky nepíšte, prosím. Nehovorte mi, že je na hajzlo umývať. Chodite do piče, bachary. Takže ty seš nová uklízečka, jo? Poď za mnou. Neviem o tom, nič. Hele, frajere, nechceš odpálit. Hele, tohle si jdi zkoušet někam jinam. To choď do piče. Vole, to choď do piče. Tady to máš. Ať se hezky blízkaj a pohni sebou. Hej!
Sklidněte se už, všichni! Super. Seš hruchej, ubej ten hajzl, hned! Jasný? Dobře. To je lepší a trhni to pořádně. Co ti jebe? Mně je zle. Fuj do píče, radši by som išiel na samotku, hneď by som mu dal facku. Nech ma na samotku na týždeň, mám piči. Nech ma, no ujebali by ma, ako kota. Ale do píče, neviem čet. Uklidit. Fuck. Horší jak Ilava. Nebol si v Ilave. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. Však už to je. Teda podľa mňa. Hele, tenhle je ešte špinavej. To je kokot, vydrhni ho chlapci. To je kokot. Miss Donate, neprišiel mi žiadny donate, bro. Šlapačka naposledy poslal donate. Nemám žiadny donate, šéfe. To je kokot. Že vyfajti ho. Ha. Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům ve spreše, padej. Jeep, facku jako kot, škoda, škoda. Fajn, Skaleto, svlíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. To je jeba. To je piči. Klobúk a za chvíľku, až za chvíľku. Ešte nemám, až keď budem mať klobúk na sebe. Tak kde to vázne? Pohnete! Ty koko. Hej, Frenky. Valdo. Máme tady jednu prácičku, ktorá nepočká, chápeš? Nemá krš. Co kdyby si se zašiel na cigáru? Jo, jasne. Tak si to užijte, úchylové. Takže... Takto, hej? Takže takto, hej? Máš moc hezký zvyk, krasavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Čo ti je? Můj prdel zůstane pána. Můžeme to udělat po dobrým nebo po zlým. Vyber si. Mám lepší nápad. Čo ti je? Jdi pomrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, pomrdej se sám smetákem. Fajn. Takže to chceš po zlým. Ty hnusná kopa sadla vyjebaná. To ty jeblo, nie? Čo si koko? Kurva, to je hláč, co? No tomu ver, že som. Čo je, Cvaldo? Čo si kokot? Poď naspäť brigádovať Čabušovi, ty kokot, skurvený. Jeblo ti na hlavu. Čie máš ty bradavky, ty kokot? Ďalší? Kalani. Nie, ešte žije? No, už som ho vybavil jak kokota. Ďalší, ako chceš? Ale kokota, ty si ma trafil už? No tak ideš do piče, kamarát. Aha, dobre, dobre. To je válečník toto, chlapci. No do piče, som dojebal. Pohoda. No poď, traf ma. Ešte. Teraz. Ešte skús. Aha, koko, uhýbaš. Pekne. Deň tretí. Hej, nič? Hej, hej! Vybavil som ich tam ako hej, toto. Hej, čo sa to sakra deje? A kde je Frank? Nebýma! Ty si dobré vnúci. Tak padej, však to znáš. Jo, a tohle ti prišlo dneska. Měl by si to přečíst. Čo to je? Vypadá to dôležite. Čo mi prišlo? Čítaj nahlas, Vito, lebo ja neviem čítať. Dík, bro. Nahlas! Ne, do prde. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Ale kokot. Místo na doktora a svatební dar šli všechny moje prachy na pohřeb. Čo ti jebe? To je hnus. Mňa by jeblo. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou.
To je proste jedna z vecí, to je jedna z vecí, ktoré by som si v živote neodpustil. Keby som to dojebal v živote, že ma zavreli a medzi tým by proste niekto z rodiny ty kokot zomrel. V živote. Tebe jebe, aby som sa obesil hneď. Fuck. Ty kokot, nechcem na to ani mysleť, to je jedna z najhorších vecí, čo... Ty kokot. Rád ťa zase vidím. A co sa stalo? Irskí mizerové si na férový boj netroufli. Pár ich včera skočilo na Pepého. No, bylo ich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Že jich vybavíš. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičně. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polámej mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Boha. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Zdom vás, kluku. Že to spíču ty výpravkár, takže výpravkár. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Všetci mají modré oči. Všetci. Hej, O'Neilly. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem patřil. No pojď ty kokotko skurvený, už tě poradím na piču. Pojď sem, Mařenko. Pojď ty žebrak vyjebaný, ty to rozšvácám. Pojď ještě od Maudry, ještě raz. Zrovu, silněji! Dobré, byl by se ti to? Pěkný pokus, Mařenko. Máma mě v... Pohoda, byl by se ti to? Ještě raz. Tentokrát pohoda? Je bachaři nezachránějí. Takže tak mě zachránili, ne, podle těma mě zachránili ty žebrak skurvený. Zkus to znovu. Takže mě zachránili, hej? Neumíš? A ty si máš vytratil ty skurvený kokot a mě zachránili. Ty si prasa, kdo spadol, kurva, kdo kurva padol? Pome, vstávaj, prasliak! Ideš do piče? Teď už nebudu. Jeep. Ani ma nehytol. Kurva, fik, co seš tak rozčílený? Musíš se víc snažit, holčičko. Takže já se mám snažit? Pohoda. Dobré. Choj do piče, ja chcem kopať teraz! Chcem kopať! Prečo tam nemôžem kopať? Ako myslím v tej, keď sa ja bijem. Keď to ja ovládam chat. Knajfný komín, takže vy ste vedeli, hej? Takto, že do mňa vytiahne. Ale kokot. Drž hubu! Ale kokot, hen tak? Ja sa nejebem inak! To je kokot. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co by to? To je kokot. Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi. Alberto je strašné hovodo a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se. Ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neschodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průsob. Nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, praženicu, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No dalo by se to tak říct. Kurva, praženicu. Jsem konciliér Franka Vinciho. S sladinkou. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej mi to. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem.
Pepe, pojď sem a ochutnej. Dobre, dobre, dobre. Matalaj, čau. Do kolika dneska, kamoško? Foxy, dnes spomínka na Francesca Potenzu. Foxy, neviem. Lodku 200, isto. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. No. Takže 6 rokov som sedel, hej? 6 rokov som sedel? Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novým světě. Aha. Čo by ste išli spraviť ako prvé? A keby ste vyšli z basy? Čo by ste išli spraviť ako prvé? Idem si zajebať asi pražnicu na tým Lukaslaninke. Boha, pleb, prestaň! Regulár pleb! Idem si zajebať asi pražnicu na cibulke a slanine. Mňam! Ja si to ráno spravím. Hneď ráno si to spravím. Pôjdem si kúpiť čerstvé rožky. Jebať, trtkať. Mama zráčet. Give me five. Ja to isté. Ha! V prvom rade sa idem nahodiť. Nebudem tu kurva. Len počkaj. Zahrávim sa na taxikára. Vylez ven! Nastup. Bacha! Do špiču. No tak, pohni se! Taxikára som ešte nerobil v Mafii 2, chat. Taxikára som ešte nerobil v 2. Ta-ta-ra-ra-ta-ra. Nie! Dobre no. Taxikára som ešte nerobil v 2. Má pravdu tá hra. Nebola kapitola bez toho, aby by to tá hra neprekazila, že áno? To je piča. Zapol by som si tvoj stream. Počkaj, nemám peniaze? Ani cent? Dobre, sorry, takto som kokot. Aspoň, že tak, nemám peniaze. Dobre, nemám vlastne peniaze, takže nemusím sa nikam jebať. Že nemusím si skúpať žiadny oblek. Nemáš peniaze. Áno, máte pravdu. Sorry. Počkaj, mne zomrela tá mama, ja by som mal ísť aj na cintorín, hlavne. OK, berem späť, nešiel by som do... Keby sa toto stali, keby som v jeho situácii, tak idem najprv na cintorín. Prvé, čo by som urobil, išiel by som za mamou. Áno. To je koko, to je tu. Kde to je chat? Tu? To som kde teraz vlastne? V kerej piči? Teraz som doma, hej? Sa to trošku pomenilo, nie? Nepomenilo sa to tu? Som na dvojke a som na trojku. Aha. Tu som býval, tuším. Extrés, mám sa na dvomery, bro. Ty sa pochvál. Vito, co je? Snad si neutek z basy. Válko. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. To je jeba. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně, jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, peníze budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli za tím, co se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavený, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj novej bejvák. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Ale kud. Čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Uvidíš. Tvůj novej bejvák je tady kousek dál po ulici.
Bude se ti to líbit. Čo ako? Takže jde se mnou? Kokot. Mám nový bejvák, som zvedavý, čet. Playboye sú kde? Playboye tu neexistujú. Playboye tu neexistujú, a hovorím. Už som to ich tu hľadal a nič. Aj tu, všade. Všade som ich hľadal a nikde. Ukážeš mi to? Počkaj, však to je ďaleko, ja kokot. Tebe jebe, musím ísť pre auto. Mám auta čet, či nie? Garáž je otvorená, nebola, ujebem hento. Je to tady! Mám to tu stále! Skubi, ahoj, good night, šéfo. A dobrý chuť ráno, Skubi, ahoj. Je to dobro. Co jsi byl zavřenej, dařilo se mi dobře, ale teďka... Snork, sub, sorry bro, ušlo mi to skoro. Snork 099, bojská, jak jsem užil bez Snorka. Snork, ďakujem za tvoj sub, vítaj v Suchrodně, budu hrát si znalo zvali, jak každou zabiví tu. Šéfo, ďakujem za podporu. Pátky a nás se nezastaví. Neviděl z Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té svinárně, co na nás zkusili Klementa, ale mám píči, ale nějaké auto, čo jste vlázni, to je úplně jedno. Jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt. Tak policajti pro jiné auta, hej? Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápko. A netej se, protože ti to nepovím. Ty policajti mají jiné auta už, ano? Neboj se, plánuju to už pár týdnů. Právě toho se bojím. Nauč se řídit. To je píče. Aha, kurvi, mají nové auta. Jebe. Super. Kde ještě je sněh? Vidíte, preto to jsem si ho zobral, lebo to jde jako kokot. Dochází ti palivo? Jsi kokot? Hele vole, tady nejsme na závode. Ale klídek spěchá. Takže já nemám benzín. To je jeba. Kde je stanica najbližšia? Ono, to už dojdem. Kokot, ide zle. To už dojdem, mám piči. Zoberem si druhé auto, někde si najdem. Ano! Snažíš zabít? Tak to do stromu! Blíká ti rezerva, vidím, vidím. Pohoda, spravíme si druhé auto, to nič. Prídem domov a tam si nejaké auto nájdem. Pozri, toto vyrazí. Fajn, to je dosť blízko. Tady zaparkuj. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, Joey, máš to u mě. Za tě boční uličky. A dneska v noci půjdem do fakt stylový díry. Já jsem autista, mě to musím ukázat. Kvádro, tam tě nepustěj, když budeš vypadat jako uprchlej trestanec. Takový místo se mi bude líbit. Potřebujem kvádro, podívej se do bytu. Tvůj nový byt je na nejvyšším patře. Super. Takže po schodoch jak pičus. Tak jsme tady. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. Jak vidíte, v bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. A tady je koupelna. Čistá a moderní. Se spoustou horké vody. Uhni. Dobré. Toto je tu čo? Zhasnout? Super. A tady je hlavní ložnice. A postel pána domu. Co jeba? Je pohodlná a je v ní dost místa pro dva. Možná i pro tři. A nevrže. To vždycky považuji za velké plus. Ty koko, toto nikdy. Toto nikdy, čet. Pozri sa. Viete si, kurva, predstaviť trtka na tejto posteli? Ježiš, hen tak matrace len tak položené. Mňa by jeblo, ja to nenávidím. Hen také postele skurvené. Čo si, kokot? Viete predstaviť skurvenie trtkať na tejto posteli? Ty matrace by všade lietali von oknom. Kdy odejdete? To by som nedal. To by som nedal. Vôbec. Si váhoj. Ale ahoj, šéfo. Nazdar, šéfo. Neviem si predstaviť. Čo furt vypráva? Nechcel by som na hen také trtkať, na hen také posteli. Neznášam to. Nikdy. Piče, ja potrebujem jeden veľký matrac, aby sa to nehýbalo. Ty koko, tento by vadilo. Bože, zavri tie dvere! Kde sa prezlečem? Ja mám nejakú skriňu. Počkaj, nejaká skriňa alebo tak. Tu je kuchyňa. Tu môže nejaká skriňa. Fuj, matrace sa nepozeraj. Počkaj. A... Zapnú rádio? Dobre, má to. Tu je skriňa. Toto je skriňa? Takže nič, vlastne ja tu nemám nič, hej? Ja si musím ísť niečo kúpiť. A piču, tu je nejaká bunda vyjebaná. Nemáme tu niečo iné? Počkaj, tam som nejaký sako. Oblek, give me. Let's go. Oho!
Mám to, myslel som si, že to musím skúpiť, našiel som to, fresh. Idi k Joe, OK. Pohoda bro, berem to, počkaj, mal by som aj zavrieť, že? Že zhasnout, to zase nebudem asi. Aha! A! Chat! Máme to tu! No, tu by som jebal ja koko, to sa nemusíme baviť. Hej, hej. Dostala by cicinu. Ste radi, dúfam. No. Až sem. No tak to je pekne v piči. A... toto sa mi ľúbi, toto auto. Aha, tu je kokot. Búha. Studenti z Lost Heaven protestují proti válce v Koreji. Drž píču. Tady to máte, díky. Zvláštní vydání. Easy. Ani nie! Kokot! Ty črasa! Pridaj! Zastřelím ťa! Nestrieľaj! Jeb na to, nestrieľaj po mne! To je bolestný kokot! Kapitola 7? Bože, to je kokot. Hneď sa tam musel ukázať. Nič sa nezmenilo. Nič sa nezmenilo. Zas pičovníci pojebaní. Všade sú. Všade. Nie. Prosím. To mi nehovor, že som tu. To je bolesť. To ste videli, chat? Videli ste to isto. Ja som zlodej, jak... Prosím, nie, toto sa nemohlo stať. Ty koko, to čo tu mám? To čo tu mám? No toto je isto najlepšie z tých. Však tam mám len 3 autá, vetriesky, pičoviny. Počkaj, koko, čo aj nemôžem ísť? Ja som kokot? Čo robím? Daj ho naspäť, čak, ja musím ísť za živom. Dobre, zabudol som, že ešte musím toto robiť. Bože, ja som to... Dobre, musím ísť sem. Fuck! Som myslel, že to mám za sebou, vieš? A ja ešte musím ísť prezvoniť. Ešte musím ísť za ním. Celé zle. Celé zle, kurva. Celé zle. Dík za stobitou, ceco. Seems good. Ceco, ďakujem za stobitou, šéfo. Vito, co je? Snad si neutek z basy. No, dobre, to preskočíme. No, vezmeme mi auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Ale čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. Na to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Uvidíš, tam něčet. Tvůj novej bejvák Tomáši, je tady kousek dál po ulici. Ok, jdem spať, bro, a ráno do skurvené práce. Tomáši, nech to rýchlo ujde, ďakujem, že jsi tu bol a ďakujem za podporu, bro, máš to. Je fajn, na tě zase spát. A Michal, či ďakujem za to video. Dařilo se mi dobře, ale tak se zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Čo, proč? Proč preskakuješ scény, lebo už to bolo? Fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty, když jsi navštěvoval, tak jsi nikdy nemohl nic říct. No po té sviňárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvápko. A neptej se, protože ti to nepoví. No teda. Neboj se, plánuju to už party. Právě toho se bojím. Toto auto je popiči. Ide jak jeble. Najebal jsem to do $700, ještě 6 rokov dozadu. 6 rokov dozadu jsem toho najebal... Koko, hele, tady jsme na závodě. Lídej, spěchá. To už dojdeme. Pa. To se nás snažíš zabít? Hej, no. Hele, uklidni se. Značkou. Značkou, kde se rozjebat. Fajn, to je dost blízko. Tady zaparkuj. Jdi se tam podívat, je to v horním patře.
Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, Joey, máš to. A víte, proč čet? Kvůli té značky. Víte, proč si ho právám? To auto? Kvůli té značky. Kvádro. Tam tě nepustějí, když budeš vypadat jako uprchlej trestanec. Takový místo se mi bude líbit. Podívej se do bytu, no jdem na to. Hitlerův syn. Nespáme, prosím tě, ale dostaneš ban šéfo. Už si dostal na 600, Maxton, dobrá robota. Tak jsme tady. To preskočíme, čo to utrvali. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. Dobré, já ťa jebem. Rýchlo. Jak vidíte, v bytě je i telefon. Už jsem tu bol. A vyplatí se za něj příklad. Neveríš mi, ale už jsem tu bol. Tu je ložnice, na piču, mraz s vracmi. Choď už. Choď už. Už jsem tu bol. Ano, prevnoch aj pretroch je ta postel. A postel pána domu. Je pohodlná a je v ní dost místa pro dva, možná i pro tři. A nevrže, to vždycky považuji za velké plus. Hej, to je kokot. Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Pápo, pojďže. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? Tyši. A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jedním klientem. Prozatím nashledanou. Choď, choď, choď. Pa, dobré. Otvor tu skriňu, prosím ťa. Otvor tu skriňu. Oblek, ten chcem. Pome, zavri. Fresh. Playboy sme už videli, chat. Playboy sme už videli. Kokot, choď ďalej. Vidíte tu, počúvaj, tu je za... Dá sa tu jebať auto, čet? Dá sa tu jebať auto v kľude? Tak se pohneme. Dá sa tu niekde v kľude ujebať auto? To je kokot. To jak šoféruje? Hej, to je policajt? A, ok, toto je moje, toto sa mi páči. Toto je jebička. Koľko to má zámkov, kurva? A. Sadaj. Šípko. Fú, neverím. Ty kokot! Potvrdzujú. Tak to teda nepotvrdzujú. Probíhajúci krádež auta, prenasledujeme podezrelého. Počúvaj, to ako na svalmi robí tá hra, či si rozumím. Robí piču. Tá hra som mňa si robí piču, alebo ako povieste mi niečo. Povieste mi na svalmi niečo. Červená strecha, pozri sa, ak to mám po piči spravené z auta, tí kokoti do mňa búrajú. Pozri sa na žebrákov jebany. To si robíte srandu, či to ako na svalmi robí tá hra. To sa aj vám stávalo, či len mi sa to stáva, lebo ako je mi z toho dosť na piču. Dosť mi z toho na piču. LOL, hej? Takže LOL, áno? Môžem zmeniť to auto. Toto sem. Hento sem! Piču. Bol som 26 rokov. Prepáčte. Neviem šoferovať, to zabudal som. Veľa sa toho zmenilo. Bol som pár rokov v base, no veľa sa toho zmenilo, chat. Sorry. Pokud ale ja som furt hľadaný, to auto je na piču, ja som musím zmeniť. Vítej. Vítej. Mám peniaze na to? Tak co to bude dneska? No, značky chcem zmeniť. Nový značky? Žádnej problém. Easy, woo! Let's go! Môže byť, bro. Tady máš. Díky. Díky a ja. Dere sex. Poďme na to. Hneď sa cítim lepšie. Hneď sa cítim lepšie, kurvače. Hneď sa cítim lepšie. Ten song je po piči.
Ta hra je kurva dobrá. To je jeba. Proč si tam jebli zas... Nie, nie, nejebli si tam. Ja si tam jebli subchat. OK. Lebo tam sa mi sub spísal. Padic? No a, hezre, že som. Uhni, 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 kamarát. To je moja cesta. Si prosím, nie. Potvrdzujú. Zaparkuje to asi v piči. Zmizím vám, vykopať mi skurvený. Ha! Kde ste? Ty kokot, otravné, otravné, čo si, otravliacké otravy. Otravliacké otravy, otravné, policajné. Čo k tomu dodať? Ty čo? Ty kokot. Čo to tu za kokotou býva? Barbaro. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, hey, dobrý kokot. Matroš. Díky. To je kokot. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hey, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Hej, Vito, chceš vidět? Já už měl pár panáků. Tak co, Joey, řekl jsi mu, kam jdeme? Je to prosím, bro. Ne, jen víš, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevolzal. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Čekal dost dlouho, ještě vydrží. Řekneme mu to až v autě. Co se děje? Čemu chci ti povedat, ty kurvy? Čo bych chci povedat? Nejdem šoferovat, prosím, já nechcem jí šoferovat. Nechcem jíst. Musím. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Špongy, ďakujem ti za 2. Ahoj, Maťo, tu máš 2 eurá. Stačí povedať, že je Filip slabý. Dík za 2, bro. A ďakujem a prajem každému príjemné ráno. Spongy, Špongy, dík za 2, bro. Takže tu som, hej. Tu som až v piči. Poďme tam. Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybělo? Svoboda. Jo, ale kvůli toho. No však víš, klas ženský baseball, takový ty věci. Přihozívá, he. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Dobro, ne, dobro. Vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo, no tak to jo. Pojďme tam. Nezníš moc nadšeně. Tuto misiu chcem spravit. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bavit, ty holky jsou všechny profesionálky. Jsi badík za 2, ahoj, Maťo, posílal. Jak se to dělá? Posílal. Oni ti to rychle připomenou. Tak se po streamu koukni to. Jo, bude problém, musíš má, jak skončí stream, tak mi to můžeš pořád ještě raz. Připomeňte mi, že protože nemám já tam moc chlast. Tolik zpráv, že o ta ještě zpráva si musím pak o něco padne, postarat. Co je důležitější dole, tak je než kundy a chlast? Nenájdem to už. Ale víš, jak to je, někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Zas šoferujem. Prečo šoferujem já? Prečo? Peťo, kurva, šofrujem ja. Furt, ale do prdelu, pohoda. Do prdelu sa teším, pojďme rýchlo. Seš na červený světla alergický, nebo co? A furt bude píčovat jen ten caldo. Furt ho to neprejde, kokota. Hele, vole, tady nejsme na závodech. Klídek, spěchá. Do píče ten dubbing je kurva jeba. Tak, co to kurva děláš? Prepač. Hele, já jsem řidič, jasný? Super, že mám na všetko argument. Aj čo dojebem, aj na to mám argument. Aha! Fuuu! Jo, slyšeli jsme, že Alberto a ten buzerant Luka berou chlapy do rodiny za prach. To je také staré babky? Měli jsme tušení. No, hej, ta hore, Lukáš. Takový balík. Za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, víte.
Říkáš, že jsi dobrý chlap a řek mi o tom zasraném podrazu. Lulajkve, kody, ušít Klemente. Může být. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každý máme svý důvody. No, jo, protože, jo. Víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... No, jo, jo. Ne, hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Čitáj. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Ty vole, Frank je fakt klasa. A víš, co je nejlepší? Jeden ze senátorů v radě přišel o všechny přicházení na chodničky. No, jistý, Fiko. Vždycky má dobré. Vždycky má pohodičky. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jiný slovo říct neumíš. Jdi do prdele, ty zprdelej bozrat. Omlouvám se, dámy. Budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... To je koko. Ví to. Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe. Co ti je, to byla hláška jak koko? Hromado promrdaného masa. Může být. Může být. Do domu. Dobrou noc, kurvy. To je kokot. Hej, kde mám sagra káru? Nějaká no, kurva mi ukradla. Nie. Zavolejte těm skurveným policajtům. Ty na ní čumíš, si vožralo. Škoda, já už jsem myslel, že jdem, víš? Fakt, že budem prostě vedla. Nastupíš? Kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmíň namrdanej. Jo. Rozgajdaný kokoti, stadajte. Víc kunt míň chlastu. Takže nič. Nesadnete si, hej? Hurá, kurvy. Kam? Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? To je idiot.